Ahoj děti, stránka, kterou se budeme dnes zabývat, je nadepsaná čtyři, prázdný obdelník, začínáme prvním cvičením, otevírám to cvičení a vy, prosím, přečtěte zadání. Přečetli jste. Přečti a tvoř otázky a... Odpovědi. Začínáme čtením. Takže čteme. Máme jeden hřib a tři bedly. Pokračujeme tvorbou otázky. Na co bychom se mohli zeptat? Kdo to ví? Jasný. Kolik máme celkem dohromady? Jak to řekneme? Hub. Tak. Máme je tady všechny na ošatce. A teď můžeme ten příklad přečíst dvěma způsoby. Česky a nebo za pomoci matematických výrazů. Takže česky by to znělo. 1 a 3 jsou 4 a nebo 1 plus 3 rovná se 4. Záleží na to, jak vás to kdo učí. Tak, utvořili jsme otázku, zeptali jsme se, kolik máme hub a tady jsme to vypočítali, takže máme dohromady čtyři houby. Čteme dále. Máme dvě bedly a dva hřiby. Otázka. Ano, už jste ji řekli za mě. Kolik máme hub dohromady? Na ošatce jsou všechny a teď příklad. Já dávám přednost české, českému jazyku, takže dvě a dvě jsou čtyři. To je pro nás důležité, protože teď říkám odpověď. Dohromady máme čtyři houby a je tady ještě jeden řádek. Pojďme číst dohromady. Máme tři hříbky a jednu, no, jak se jmenuje ta houba? Liška. Kolik máme dohromady hub? Příklad. Tři a jedna jsou čtyři. Dohromady máme čtyři houby. A tohle všechno bych chtělo procvičit. Tak, podíváme se sem. Přečteme. Máme dvě bedly a dva hřiby. Tak, vyberte příklad kterým vypočítáme, kolik máme dohromady hub. Ano, dvě a dvě jsou čtyři. Jedeme dál. Máme dvě lišky a jednu bedlu. Který příklad? Jakou má barvu? Červenou. Dvě a jedna jsou tři. Máme tři hřiby a jednu lišku. Který příklad? Jakou barvu? Kdo ví? opět červená, 3 a 1 jsou 4, a ještě, takže přečtěte, máte, dobře, zase barva, ano, 1 a 2 jsou 3, a ještě tady máme, takže sami přečtěte, vyberte příklad, Žlutý 1 a 3 jsou 4. Ještě tady něco je. Barva. Ano, správně. Tak, Matýsek nás chválí. A ještě si to procvičíme na druhém IC. -čku. Takže ošatka a tady vidíme co? Jednu lišku a jednu bedlu. A jedna a jedna jsou dvě. Jedeme dál. Diktujte mi příklad. Dvě a jedna, neslyším, jsou kolik? Tři. Další příklad. Jedna a dvě jsou kolik? Jasný, tři. Ještě jeden příklad. Tohle bude náročnější. Tak, kolik? dvě a dvě jsou čtyři. Tak, tři a jedna jsou kolik? Čtyři. Tak a ještě. Ano, slyším. Výborně, děkuji. A Matý se k nás chválí. Takže, co jsme probrali? Probrali jsme sčítání do čtyř a já si myslím, že to umíte.